OK, tak já vás vítám všechny. Máme tady další hru. A tentokrát hru s Evženem. Podíváme se, co nám přišlo celko rychle. OK. Tohle si asi nechám. Nicméně vůbec nevím, jak to vyložím. Keyband. Co tady máme? Eskret. To bych tam já dostal. Ale v Crossing, tak třeba tam nebude hrát jako a zase asi pojde na jistotu, ne? Tak co tady budeme mít za plot? Čím to rozjíždíme? Skoro bych měl chuť to rozjet tímhle. To asi není úplně špatný nápad, ne? Co? Zkusíme to. Třeba se chytí. Mohl by tam hodit nějaký Kingdom. Bylo by to moc hezký. No, já vytáhnu přes King's Road, vytáhnu tady Teonka a naházím tam nějaký. No, to by mi dokonce vyšlo, co naházet úplně všechno. I s těma dvěma goldama, což by bylo super. Takže bych měl mít v celku dost. A dost ikon na můj crossing. On mi asi něco vrátí, no. To je takový divný. Sakra. No, tak já budu já první. To je ještě horší. No nic. Tak začneme. Jedna. Dva goldy mám. Tohle je na kartu. Takže dáme doly. Dáme worshipu. Zařízneme. Zahrajeme Teonka. Dáme maestra. Necháme vajat. No, moc hezký setup si myslím, jako tohle. Tohle je fakt pěkný. Na příští kolo. Příští kolo asi zkusíme Heads on Spikes. Jen tak for fun. Tohle je divný. Nebo jsem si nic nemyslel. Aha, to jsem si nevšiml, že to je Kingdom. Edict. Aha, jasně. Tak to se mi povedlo líp, než jsem čekal. No nic, tak jedeme military. A jedeme s Teonkem. V pohodě. To ať si zahodí, co chce. Stejně bych tady tohle šmudlu asi na stůl nedostal. To se dalo čekat, ale co je tohle zase? A v té se challenge jde. OK. No, to asi nechci. Takže zahrám s ní.
Tak dáme claim. A je tu, hej. OK. Člověče, má jsem chtěl nic. Zkusíme teď intriku. To nám asi mělo stačit. Hezky se Staltem. Buď si vrátí do ruky, nebo ne. Předpokládám, že asi ne. A viděli jsme vás tarda. Pořádku. Pas. Pavé. Tak, jsme nazbírali jsme nějaký 4 pavlíky. A další. Co jdeme na military? Ale co teďka zahodit, no? Já si OK. Salty Wife jsem nechtěl zazvat, protože jsem Salty Wife jsem nechtěl zazvat, protože jsem chtěl hrát Dominance. Přece jenom jeden power v této situaci je v celku dobrý. Tak s čím teďka začneme? Už by se v celku líbilo zahrát tohle, ale to nevím, jaká bude situace na stole. Tohle by bylo taky solidní, on si bude snažit vytáhnout zpátky. No. Ale jo, proč ne? Pokud nehraje Valar, což bych asi netypoval, tak tak já začnu. To mi stačí. Tak tu měl 3, takže to máme i s duplikátem, to se nedá nic dělat.
Teďka se asi nemusíme bát úplně tým letaj, což je dobře, ale klidně bychom mohli začít čím jiným. A doufám, že mě tam letaj nepotopí, ale jsme do toho. Tak, tohle by měla být další pavříky. Pás. Mise v Kirken apply claim. To jsme zahodili. Tak, nesměl útočit, musel vyhrát dominanci, já jsem měl dva goldy, jinak už by to bylo vyhraný. Zkusíme vyhrát. Zkusíme vyhrát na Heisen Spikes. To by se mohlo podařit, ne? Budu první. Heads on spikes. Pardon. Each opponent chooses any number of cards that he or she controls. OK, takže můžu jasně všechny. Tak to by mi bylo všecko, no. Bohužel mu to vůbec nepřišlo, že no. Tak to byla rychlá hra. Tak já vám děkuji za koukání a moc se to ani okomentovat nedalo ono. Tak zase někdy příště. Zatím ahoj.